No hele, ty si to musíš takhle dát nějaký kus kovu. Tady máš připravený tabák a potom zapalovačem nahřeješ ten. Počkej. Tak, to asi po minutě jsem to nahřál zapalovačem, to je takhle prostě tekutý formě a teďka do toho prostě musíš zakomponovat, ono to nasaje ten tabák. Takhle to tam zakomponuješ. No a tady už máš připravenou směs, kde jsi nahřála ten hašiš na nějakým kovovým předmětu. A takhle si to prostě z těch prstů musíš do toho dát, do toho tabáku, aby to nasálo. No a pak tady si té směsi už to můžeš dát normálně do brka. Si to ubalit prostě jako brko. A do papírku, že jo, takhle. A tady máš jako ten haš na těch prstech, že to musíš ještě do toho tabáku takhle nasát. Důležitý je, aby to bylo nahřátý, jo, že se to jakoby začne roztejkat, ale ne moc, protože pak se to začne kouřit. Jakmile se to začne kouřit, tak už je to ready na to, aby se to nasáklo do toho tabáku. Takže takhle. Takhle si uděláš normálně filtr, papírek, na beka si balit umíš to, já ti teďka nenatočím, to mám jenom 2 ruce. No důležitý je, že tady máš to lepení, tady na této straně směrem k tobě, a pak to zabalíš. Jo, hele, takže takhle to ubalíš, jo, že no, tady tohleto odtrhneš, kus papírku, to ostří na piču. A je to skoro ready, že jo. No a šišové brko je na světě, zapuštěný tabák. Máš to prostě místo cigára, si zvolíš.